V hodinách samozřejmě používám odborné názvosloví a když třeba začnu mluvit o Friedel-Crafcových alkylacích a acylacích, tak občas moji studenti prostě netuší, co to alkyl nebo acyl je. Proto jsem se rozhodla tady vysvětlit rozdíl mezi těmito dvěmi takzvanými uhlovodíkovými zbytky, což je tedy ten alkyl, a poté také acylem, což je zbytek od kyseliny. Na obrázku vidíme metan. CH4, to je metan, je to základní uhlovodík s jedním jediným uhlíkem. No a pokud vlastně dojde k odtržení vodíku, tak nám zůstává takzvaný uhlovodíkový zbytek. No a názvosloví se tvoří tak, že prostě použiju kořen slova metan, čili met. A přidám koncovku -il. Tím pádem tady CH3 s takovou tu, říkám packou, ale je to jakoby vazba, tak je to metyl. Logicky, když mám na obrázku etan, tak zbytek uhlovodíkový bude etyl. Pardon. Obecně, pokud se budu bavit o alkylech a budu zmiňovat třeba v různých videích, že je jedno, jaký alkyl, jak dlouhý alkyl má třeba daný derivát, tak obecně v organické chemii píšeme takzvané R s pomlčkou. To je prostě alkyl. No a poté existují takzvané acyly. A ty vycházejí z karboxylových kyselin. Tady to na obrázku je kyselina metanová, neboli mravenčí. A protože já jsem hlavně biochemik, tak většinou budu používat to názvosloví, které používají biochemici. To znamená, vychází třeba z latiny. A v tomhle případě to bude takzvaný formyl. Protože kyselina mravenčí se latinsky řekne acidum formicum, z toho důvodu se ten zbytek od kyseliny jmenuje formyl. A dělá se to tak, že tady chybí ta OH skupina. Zůstává tady karbonyl a vidíme vlastně tu vazbu, která se bude napojovat právě na ten karbonylový uhlík. No a na druhým máme samozřejmě kyselinu octovou, ta je latinský acidum aceticum a tím pádem se jedná o takzvaný acetyl. To je zbytek od kyseliny octové, čili acetyl. A pokud vlastně si to nakreslím správně, obecně, tak se to píše teda tímto způsobem. Toto je obecně nakreslený acyl od nějaké kyseliny a jedno, jak dlouhý alkyl zde budete mít. Otázka na procvičení. Pokud bych napsala takzvaný aryl, případně někdy dokonce kreslený tímto způsobem. Zkuste mi napsat do komentářů, co to ty takzvané aryly jsou. Od čeho jsou to zbytky?